Krásný dobrý den, dámy a pánové. Krásný den, GMSáci. OK, takže čau lidi, já jsem Kučemce. A já jsem CSM. A my vás vítáme U nového videa. Čau, já jsem Seneček 11 z Gamekeepers.cz, vítám vás u nového videa. Kdy káká babu, na pianko hraju hudbu, potom někam chci půjdu, chuťovky všechny slupnu, v lednici rád si schrupnu, český čudám si další rundu, nervy do mě to ovoce nebo puknu. Taky, tatínku, nejradši mám maminku, stojí taky za zmínku, že jsi mi dal do vínku, debilitu pramínku vody. Když se snaží vylez na schody, uznej, že nejsem daleko od pravdy, a přestože máš jisté klady, raději se na tebe dívám zády. Lokám všechny druhy barvy a zašívám spoustu srandy, k tomu mlátím do brány. Vždy, když doma jsme sami, bez výchovy, jen klamy, tak se nořím do vány. Život nemá cenu bez mámy, proč jsem zase bez mámy, zas všechny druhy námahy, nástroje rozbité krámy, na mém těle tvoří šrámy. Proč jsem zase bez mámy, zas všechny druhy námahy, nástroje rozbité krámy, na mém těle tvoří šrámy. Život s tebou je jak horor, radě bych utekl někam do hor. Zabíráš tu cený prostor, měníš krátkami postoj. Mám tě rád, jenže jsi z ruda. Sme dvaja bratia na opustenom ostrove, musíme tu čeliť kadejakej potvore. Poviem vám na rovinu, nie je to tu žiaden med, neustále bojujeme, prežívame hlad a smet. No ja však verím, že raz sa pre nás vrátia, zatiaľ to zvládneme, veď sme predsa bratia. Nikdy sa nevzdáme a všetko prekonáme, až do posledného dychu, kým neskonáme. Ráno keď svitá, vybehneme z našich brlohov, uloviť niečo najesť, to nie je len tak náhodou. Morí možno nejaké ryby ešte plávajú, príšery sa neustále k nám bližšie dostávajú. No ja však verím, že raz sa pre nás vrátia, zatiaľ to zvládneme, veď sme predsa bratia. Nikdy sa nevzdáme a všetko prekonáme, až do posledného dychu, kým neskonáme.